Legionér je hra na hrací automaty. Předpokládám nějakou plošinovku s nějakým bojovníkem s mečem. No jo, je tam nějaký meč. Cože, drogy jo. Ilegální drogy a zbraně. To je nějaký divný, tady už je zase voják. No, bojovník s mečem a samopal k tomu, to taky jde dohromady trošku. No, sice jsem myslel trošku z jiný doby, že to bude, ale nevadí. To bude nějaká mlátička. Krátký intro. Složený jenom z obrázků teda. Unesli ženskou, no tak, jo, to je jeden člověk. Trošku větší, no. Tak unes ženskou, tak to přehnal. Jdu na to. Takže unesli ženskou, já si na to vemu ženskou. Ta bude slabá, tenhle bude silnej pomalej a tenhle bude normální. Tak si vemu nejdřív tohle. Kolik tady máme? 5 různých úrovní. Vypadá to funkčně. Nebude tady 150 tlačítek? Ne, jenom 2 to vypadá, tak je to dobrý. Mlácení, skákání. Jau, co to je? Hned druhá postava mi ji natáhne. Přehnal. Tady rozmlátím nejdřív lidi, no nebo tohleto, diamant, další diamant, radši si ho seberu, než mi zmizí, protože předpokládám, že tady to bude mizet. Počkej, tohle bych mohl hodit někomu do ksichtu, tuhletu bombu. Vylezte někdo, tak, čekej si tam hezky, čekal jsem čekej, tak máte to. Jen to přežili, to je to možný, tu palici bys nemohl dát, no tak nic. Výtah. Co to je? Novej nepřítel? Jak moc rychle umírají, na rozdíl od tohohle... Čau, novýho nepřítele. Uf. Zabiju, kde má nějakou životnost? No nemá, co se to děje? Ježišmarja, tohle už jsem někde viděl, nebude tady lítat takový ten... Jak se to jmenuje? Bake? To byla nějaká hra, kde jsem takhle propadl a tam běhal Bake a zabíjel mě. Nebo nějaký boss, ale. Bordel tady nechali. Jo, oni mi to taky ničej. Jsou moje věci tohle. No to seberu radši. A měl bych zjistit, jestli to mizí časem, protože já to tady rychle sbírám. Ono to možná nemizí. A třeba bych to někdy měl sebrat něco později. Třeba nějakou životnost a tak. Já už mám docela málo. Bombu. Hodí můj do ksichtu. Sakra. Tak, máš to. Zabilo ho to. Tam ten radši rovnou zdrhnul. To je nějaký soustruh. To chci rozmlátit, tohleto zelený. Je, ono to jde. Jsem ani nečekal. Lékárnička, no, tak se mi to líbí. Čau. Co to je za skřeta tohleto? Když do něj řežu, proč mi ji natáh? Má čekat, až ho dořežu. On z něj vypadl ten isák. Ty parchante jeden. Pojď, pojď sem. Nebudu... Přistupovat na tvoji hru? Asi mi nic jiného nezbyde, ale... On umře, když si ho chci vychutnat. Tak tenisák nemizí, takže to je dobrý, můžu tam věci nechávat. A sakra! A proč má polovinu? Ale to mi vůbec nevadí. Ne. Možná když zmáčknu obě tlačítka najednou, tak udělám nějakou obranu. Ještě jsem to neskoušel. Já mám 0, to asi stihnu dostat jednu dávku. No jasně, ještě kámoši mu přijdou. Vyruším. Ne, nechte toho, pane. Nějak málo mu to ubejvá, ta životnost. A už tady zase někdo je, skřet. On mi píchnul mezi oči. Tenhle ten podběráčista. Naštěstí už umřel. No je umřel i ten boss, no. To je lama, to nemohl umřít před chvílí. No, vypadá to hratelně.
Tak jsem ve městě. Krvavý město. Ne, ale hodinky, dejte to sem. Odběráčista. Počkejte, já musím něco vyzkoušet. Nejdřív vás teda zabiju a pak si to vyzkouším. Jestli můžu mlátit, když mlátím na jednu stranu a zatočím. Jo, můžu během mlácení se otáčet. No. Co je tohle? Zmrzlina, jo. Co to je? To byla životnost. Zmrzlina dodává životnost. Zajímavý. Prodejce párků si zničil vlastní stánek. Nebo co to bylo, ani jsem si to nestihl prolínout, tady z toho vypadla nějaká tortila. Jsem mu to chtěl zákeřně zničit a on si to zničil sám. Jo, nebo to byl nepřítel, který to zničil jemu. Už ani nevím, co nestihl sledovat. Počkat, to jsem úplně nechtěl, ale jo, mám ještě. Ubráno, umřeš? Umřeš, ježiši, tak si to ještě neberu. Ale to už jsou jenom nějaký prachy, tak to si vzít můžu. Au. Že jsem si to bral, kdybych je radši nejdřív zabil. No, zase jsem chtěl zkoušet tady takhle skok a kopačku, jo. Kdybych to neskoušel, tak bych je takhle zmasil nahromadu a byl by klid. Někoho zabijím, nebo koho. O, on mě taky. Tak pojď. Jsi zase ty? To už je třetí, ne? Ty dva chcípli? Ne, tak to byl jeden z nich. On to jenom dělal, že umřel. Když to si neumíte odevřít ty dveře, oni musí rozmlátit. Umřeš s tím kladivem, to známe už. Co to je? Počkat, vy nejste normální. Žijou nějak moc dlouho. A už umřeli. Je to divný, potřebuji životnost. Bože, by tady už byli silnější nepřátelé. Jau, dozad jo. Co to je? On explodoval. Kopačku vám dám, nedám. Já jsem špatně skočil. Takhle šikmo jsem chtěl, tak. Tebe se bojím. Tak. To asi nebude moc účinný, ta kopačka teda. Já nemůžu do téhle díry vlíst, no, že bych tam dostal třeba životnost. Jsem na pokraji smrti, to se mi nelíbí rychle, co tady něco... Jo, dobrý, žrádílko. Sakra, je vás tady nějak hodně. Já musím na pomoc tady bombu. Já se nevidím, ale jsem tady jediný, který leží. Já jdu pryč, já tady nebudu. Já jdu pryč. Zkusím obě tlačítka najednou. Jo, něco to udělalo. Au, on to taky zkusila. Zatlouk mě kladivem. Tam zapích to kladivo a nemohu vytáhnout, to je blbec. Jau. Jediný já odlítnu vždycky. Vždyť mu masíruju držku a on mezi tím ji natáhne, co to je za pravidla tohleto. Jau, jau. Já nevím, co s ním. Tenhle ten je takový drzej. Vidíš další. Jau, co se to děje? Tady nekonečná armáda. To nepřežiju. Teď mi ji natáhl on. Čekat. Máme speciálku. To byla nějaká moc velká speciálka tohle. No, a já už jsem v hrobě. Au. Je to nějaký těžký. Podepsal jsem se jako mezera. Ono je tady blbý to, že já do něj mlátím. Jak nejrychlejš dokážu a on mezi tím jí natáhne prostě. To je porušený pravidlo mlátíček. Tak teď si vemu ženskou, to chcípnu hned v prvním. Pak si vemu tam toho bouchače. To by mohlo být lepší. Ženská jde zachraňovat ženskou, takže jsme v moderní době. Chleba ne. Jedině jestli je nějaký celozrnej. Prsten, no to bych si vzal. A teď už musím sníst ten chleba, no, když si jinak nedají. Tady máte dáreček. Ještě tady mám jeden, na. Tak. Mám moc vysokou nohu, to tímhle nic netrefím, abych potřeboval dopředu umlátit. Přijede tenhle praďola.
No, to, to říkám, tam nedošáhnu. No. Jsem chtěl házet kopačku, asi mi to nevyšlo. A je k něčemu tohle, no? Asi když na mě někdo letí. Co to je? Nějaká digihra s malým rozlišením? Au. No, televize. Nevím, co to je, ale každá televize dala jiný body. No, mám polovinu životnosti, no. Jsem to říkal. Ale možná tato ženská, když rychle škope, takže on nestihne mě praštit mezi tím, co mu masíruju držku. To uvidíme. Tam někdo? Dáreček. Tady máš. Jo, tam ten proběh. Proč proběh a nic nedělal? Asi kdybych ho zmasil, tak bych za něj něco dostal určitě. To, to není jen tak, příště musím jít horem. Tady před tím soustruhem. Tak pojď, zkusíme masírovat držku. No, vypadá, že to nedává. A ta vysoká noha je zase dobrá, dobrá na tom. Že sejme toho, kdo na mě letí. Hele, on hned zebne. No, jaký je vydržnej, zničím soustruh. Televize. 5000. Životnost. Paráda. Co to bylo? Ztratil brýle. To tam minule nebylo, nebo jsem si to nevšiml. Jau. Zabije mě, když stává. Vypadá to, že ne. Bojím se trošku ho nechávat. Bude jít, že něco vymyslí. Už to vymýšlel, ale nestihl to domyslet. Teď už jo. Jsem měl práci. Jau? Vyporchom ty půlcem. Teďka ti dám kopačku, to nebudeš čekat. Takhle vysokou, a to už jsem neměl machrovat. Au. No, takže dobře. A zabiju úplně stejně, no. Abych skoro řekl, že když teďka, když umřu, tak on potom je slabší a víc mu ubírám. A to je spíš jenom takový zákon schválnosti. Nebo pocit schválnosti. Takže jsem na tom úplně stejně jako s tím chlapem. Ale kdybych nehrál tak blbě, tak by to šlo líp, bych řekl, než s tím chlapem. Ku podivu. No pojď, vlez si tam, tak. Tam někdo vyčuhuje. Takže rozmlátím, to je pro nějaký kafe. No, tak to není ten prodavač, já jsem si říkal. To jen tak vypadalo, že si to rozmlátil ten prodavač. Tam byl ten výtržník. Jo, něco tady letí. Jau. Očekával, že moje vysoká noha ho sejme. Čic. Ne, já jsem chtěl k němu. Ty jsou blbý, počkej, můžu běhat. Já nemůžu běhat. Jsem se chtěl rozeběhnout a... No ty, já tam nedošáhnu. Musím k němu prostě blíž. A nebo on jde taky. On nejde blíž, on točí být dál. No, no tak zmasili, no tak to je nevýhoda. Vysoký nohy, no. No a když si vemu toho třetího, tak ten... To mě zmasí každej, protože ten jednou, já ho sice neznám ještě, ale předpokládám, že jednou máchne a hodinu bude koukat, než máchne po druhý. Co tady v té bedně? Životnost, no, kterou zrovna nepotřebuji. Teď vytáhni to kladivo, prosím tě, ničíš tady zámkovku. Jakože mi to říká, že mám jít dál, když tady mám práci? Jich tam měl 1000 jako minulé. A zabili mě, to víš, že jo. Nebudu poslouchat, pocem, neboj se mě. No, tak si doplníme. Ztratíš brýle? No, on to ztratil víc? To je nějaký kšeftař. Máme dárečky. Ne? Sakra vedle. A ještě jsem to schytal.
Ten vidlař, do něj stačí jedna rána? Jsem si nemyslel. Ježiš, tyhle nemám rád. Au. Asi se mi stanou taky osudným. Bohužel. Vždyť biju. Já nevidím. Jednoho aspoň musím zabít, tak mám klid. Au. Co proti tomu mám dělat? Skočit a nakopnout to. Vstane za půl hodiny, jsem to měl tak krásně vymyšlený, že ho sejmu a on furt ležel. No, teďka ležím. Už ani nevstanu. No to říkám. Já si za tyhle ty prdoly nedostanu. Teda ne. Chci toho tlusťocha. Ten to tam zmasí raz, dva. No jo, pomalej, ale pořádný nabušenec. Fackovač. Mrtvej. Srovnám, co na mě šáhá, ten měl být mrtvý, já jsem s tím počítal. A ten taky nikam nedošáhne skoro. Tady máme dárek. Ne. Vy žijete, tak už jste mrtví. Počkat. Musím potom sejmout toho přeběhlíka, co poběží nahoře. Nevím, kde to bude. Musím na to být připravený, tak já budu číhat tady nahoře furt. Co tady leze z bedny? Tady máš. Oni jsou tam opravdu jenom tak, oni si tam jen tak jdou a já je zabiju. Vůbec nechtěli bojovat, jenom si tam nesli nůž. To se přece smí. Jste mrtví na jednu ránu, to víme. Braille nestratil tentokrát tenisák. To docela ubírá. Možná úplně stejně jako u všech ostatních, co si nevšim. Já do toho vlezu, i když vím, že to dělá. Teď jsem věděl, jsem čekal, že to stihnu dřív, než on začne, než on máchne. A teď nemáchnul třeba. Vše tu hej? No, jak se mi to líbí. Já jsem neumřel. Jde mi to s ním líp, no. Uvidíme teď. Třeba konečně dostal do třetího. Co to je? Něco tam leží. Asi není životnost. To je čepice asi. Tohle vypadá jak nějaký ořech. Ne, to nevím, co bylo. To bude ten stánkař. Já bych ho chtěl nechat naživu. Ne, on to prostě musí rozsekat nádry. Všechny zametu na jednu hromadu. Čau. Po dlouhý domě době na mě někdo šáhnul, tak to jste přehnali. Fajfka. Jabko. Paličák ještě žije? Dostal plnou salvu. Ty budeš bouchat, jo? Životnost si schováme. Asi hodím v obranu. To jsem si všiml pozdě, že bude bouchat. Sakra, to není dobrý. Abych dál větší bacha teď. Kde jsem? Já jsem se úplně ztratil. To není dobrý tohleto. Na. Ještě žije. Já umřu. Skočí tamhle ze zhora. Já tam čekám, jsem myslel, že je to normální nepřítel a ne tenhle ten blbec. Stačilo jenom mlátit, on by se zabil o mě.
Ale pak mě stejně tady dodělali, takže to je jedno. Jestli mi tady někde vypadne plná životnost. Ne, tady přijdou tyhle ty parchanti, který konečně dostanou, co se do nich vejde. Se do nich moc nevejde, jak tak koukám. Do mě se toho vejde dost tak. Parchant šutnu. Já chci házet v obranu, on tam furt mlátí. Hoď tu obranu, sakra, kruciál. Není to boss. Jsou nějaký moc divný na to, že by byli normální. Asi ne. No, konečně. Co se děje? Kam mě to odstřelilo. Potřebuji životnost. Nutně. Mi sebral bombu. Hele, nosiči nožů. Já umřu. Zapte se o mě. Všechny na jednu hromadu. Někdo vyleze z nějaký bedny, já to tuším. Hele, Toki nahoře a Kabal dole. Brejlich. Kvůli tomu Brejlichovi. To nechám zabít. On mi nedá žádnou životnost. Musím to tady vyřešit. Mrtvý do... Další, jo. Jo, mi prdne. Já jsem zdrhal, ale... Kdo se tu tady vynořil z nebe? Umím taky. Já nechci umřít. Rozhodně ne. Pěkně odlítli. Dynamitník. Tak, honem životnost. Už jsem dlouho žádnou neviděl. No, tak samozřejmě nic. Tady musí bejt. Něco tam bylo. Brilich. Je, chleba mi dal. Je. Ježiši Maria, on mi spadne na hlavu tenhle ten granátník. No, mám trošku životnosti. Televize. To je nějaký pití. No jo, životnost. Ještě furt tady není boss. Nosiči nožů. No, životnost to moc nedodává teda, na to, že je to tak velký. A sakra, tenhle vypadá bosácky. Nějaký vlak. Vlak vedoucí. Au. Já jsem otočený, chci mlátit, ale prostě on je tak pomalej, že mě zabijou. Jasně. No já se asi budu připojovat, nebo... Vlastně s tím, s kým bych to chtěl dohrát, s tímhle. Byl docela dobrý. Asi s tímhle. Já si můžu vybrat teď, když se připojím, že si můžu změnit postavu. A zatím mi tenhle vyhovuje docela, až na to, že je teda pomalej, no. A hele, to je ten tlustěch, co mi unes ženskou. No, pěkný plavky. Takový pučmelon. Ještě si nabarví vlasy, ty tři chlupy na hlavě na fialovo. No, na růžovo dokonce. Zatím teda nic moc nepředvádí. Lama. Co je? To už je po něm, jo? Když ještě měl kousek. To bylo jednodušší, než se sem dostat. Zabít tohle prdělu. Co pak je tohleto? Dešťová základna. Nevidím, že by pršelo. Jsem na tom vlaku. Já myslel, že mu to přiletí do ksichtu. A místo toho přiletělo kladivo do ksichtu mě. Čtyři bomby jsem mu tam poslal. Co to je? Zase tenhle ten píchač. Au. Jedna rána je tuhý a takhle otravuje. Tenhle bombič. Tak to, že tenhle vedle, na kterýho jsem vůbec nešťák, taky vybouch. Jsou nějaký sebevrazy.
Jo. Vylezou z bedny a hned mi natáhnou. Teď nevidím, musím tohle tady zničit. Bonbon. Moc tý životnosti to nedává, to je fakt. Novej nepřítel. Zrovna jsem říkal, teda nevím, jestli jsem to říkal, nebo jsem si to jenom myslel, že jsou tady furt stejní nepřátelé. Nosič nožů mě zabil. On si tam jenom tak nebezpečně jde, vůbec nedává pozor. Že se nemá běhat s nožem. A klidně mě to zabilo. Ale ty kung fisto. Asi ti to vysvětlím takhle. Kde seš? Tam na mě něco zkoušel. Mu to zrušil pěstí. Už je mrtvý, když jsem ho konečně viděl tady. Aha, tak tyhle byly pohotovější. Myslel, že budou chvíli něco vymýšlet. Oni rovnou boukli. Zase někdo přiletí, já budu se dávat bacha. Jen co oni umřou. Ne jo. Jabko. Přiletěl až teď. Bombič. Tady na to musím blízko. Píchá na dálku. Tak, jsem vyřešil. Brejlič. Dal mi bonbon, no, co teda. Jako dobrý, dává to životnost, ale asi tak milimetr. No, to byl citron, nebo co to byl, nebo pomaranč. A někdo novej. Aspoň tak vypadá. A tady ještě úplně někdo novej. S bodákem na rameni. Co řveš? Vypadá jak gorila. Tím plácnu takhle ze vzduchu. Se mi moc nepovedlo. Neřvi. Máš slušivou barvu na sobě, člověče. Bych byl taky naštvaný, kdybych takhle vypadal. Bych měl růžový montérky. Takže se mu vlastně nedivím, proč řve. Počkat, počkat. Teď vůbec nevím, kde jsem. Jsem ho nějak přehodil, jsem zmáčknul obě tlačítka. Já jsem chtěl hodit nějakou obranu. On ho to přehodil. A životnost, ježíš, tam byla životnost. Já jsem mohl žít. Tohle je nebezpečný, tady mlátí dokonce v obrazu v těch hrách, takhle. A zkusím, jestli se mi to vymstí. On je asi mrtvý, ne? Vždycky žil dlouho. Divný. Varování. To rozbiju a bude po varování. Au. Asi mě to varovalo před těma dle. Ježiš, to už je boss, jo? Taky rychlý, ne? To není boss. No je, dole má energii. Bojím, že na mě skočí něco provede, ale zkusím. Jo, vy si budete pomáhat, no tak to ne teda. Au. Ježiš, já jsem se zvedl a hlavou jsem se praštil o jeho ruku, co to je? On vůbec nic neudělal a mě to zabilo. A jeden jak Superman, druhý jak Spider-Man. Byste mohli jeden umřít. Co to mělo být? Já zmátím jednoho a umře druhý, který tam prostě jenom tak nic nedělal. Tak to jsem nečekal teda. To bylo krátký level tohleto. Nebo se mi to jenom zdálo, ale co to je? Strojový jdoucí? Jo, to byla ona? On mi zase čornul, je to možný. Počkat. Teďka je to dešťová základna, předtím to byla asi jenom nějaká cesta sem. Ne, to bylo tamhle, já jsem se blbě koukal. No, je to tak neviditelný ta mapa. Přehledný. Ale zase neprší. Nervy, se převlíkni a budeš v klidu. Nějak rychle umíraj. To jsem chtěl vylíst potom, že v říku nevím, proč mě to vůbec napadá, takový věci, které tady rozhodně nepůjdou. A stejně to zkusím.
Nejde. Mám zaparkovaný nákladňáky, ty na mě budeš šát na dálku, to už vím. Teď už musíš být mrtvej. Tu, ještě ne. Zase tenhle opičák. Diamant za 10 000. Au, je tank, nebo to nějaký raketank. Tak budeš mě přejíždět, ty parchanté? Tu opičí držku z masivu. A tenhle nevypadal opičácky. Co nestih prohlídnout ani. Já, takový proplesk s výskokem. Já to ani nemůžu, já teď nemám chvíli klidu, abych někoho proplesk s výskokem, tak. Pojď blíž. No, tak to už asi nepřežiju tohle. Podivu umřeli. Žiju, ne, do toho bych chtěl nasednout. Ježišmarja, pustoprot, si pozval bráchu. Už ho degradovali z bose na normálního nepřítele. Ten druhý asi už nežije. Životnost, dej to sem, mám to, dobrý. Jo, je to furt opičák. No, vypadal, že ne. No, jsem přesně čekal. Že utekli z té hromady. Mrtvej. Umřel moc rychle. Tortilla, to mi toho moc nepřidá. Já teď jsem prostě, když už jsem takhle v úzkých, tak jak se z toho obklíčení dostat, to teda fakt nevím. Nebo si tohle masiče. Celá to s ním jde. Volejovky. A nebo Walkman. Jedno z toho. Tak to byl asi Walkman. Tyhle kola vypadají jako, že by šli zničit a nejdou. A je to trošku nepřehledný, když je jich tam moc, tak já se úplně ztratím a nevím, kde jsem. A z toho obklíčení se nedá pořádně dostat. Ani výskokem ničím, protože mě hned sejme. A nebo to neumím. Ne, tohle nemám rád. Tenhle je lepší, ten fialovej. Všechny srovnám na jednu hromadu. Au, pokud mě nesrovná on. No, opičák mě přejel. To se asi nedá zastavit, když už se jednou rozjede. No, teď všichni poumírají. Zase soustruh, to už tady dlouho nebylo. Jo, dá se zastavit, ale musí se... Novej nepřítel. Musí se přesně. Tak teď jste všichni na jedné straně, teď máte smůlu. Co ty tady zkoušíš? Co to... Granáty! Naváděcí granáty, co to bylo? Jak to, že jedou za mnou? Co to děláš, ty blbče? Most. Co to sakra je? Jsem byl náhodou na tom místě, kam ty granáty šly, nebo byly naváděcí? A boss. On sejmul svýho. Zabije mě, když stává? Zabije. Něco tam rozmlátil asi. Pojď sem, ať tě vidím, prosím tě. Ale opatrně, aby mě to nebolilo. Co je zase tohle? Jo.
to bylo rychlý. Ne, to je zajímavý. Tohle už není zajímavý. Tak moment. Přestanu si s tebou hrát. Jau? Není vtipný už. Mě zabije jenom tím, že se mě dotkne. Co tě chytím? A jako vidíš, tak. Jsou ty bossové vždycky plácnu. No bouřka tam vidím, že je vzadu, ale že by pršelo, to teda ne. Poslední level. Je vodopád, ten je pěkný. Moment, dívám se na vodopád, ty tady rušíte. Ne, prostě teď si člověk nemůže kochat. Nedaj klid chvíli. No, konečně se můžu kochat a já to mám ještě na čas. Takový hypnotický. Ježíš v opice. Abych potřeboval. Jak se přehazuje? Já chci přehazovat. Teď mě na konci hry mě napadlo, jak se přehazuje. No, já to asi už nezjistím. Takových věcí a moc mi to nedodalo. Čau. Oni zabili tyhle ty mamasové obyčejný. Akorát jich tam 1000, no. Zabij mi nad sebou. A za sebou a vedle sebe. Co je zase tohle? Ustřelili mi podlahu pod nohama. To není boss, to je normální nepřítel tohleto. Tomu říkáte normální nepřítel. Vždyť jsem mu na něj letěl s fackou. Mě přejde. Normálně mě přešel jenom. Opičáka nemám rád, doprčíc. Vždyť jsem byl celou dobu, co on do mě mlátil, jsem mlátil já do něj a otáčel jsem se na něj, ale nestihl jsem to. Nepustilo mě to k tomu. Ne, když jsem se malým nestihl připojit, jsem přemýšlel, jestli si nenazít někoho jinýho. Takže třeba na konci bude nějaká animace, kdybych, když zachráním ženskou se ženskou, tak by mě zajímalo, co tam bude. Ale tam bude asi jenom, tam to asi nebude takhle promakaný. Že bych to měl dohrávat s každým, abych viděl, co tam je. Ruch. V opice jsem házal v obranu, tady tu v obranu nějak nechce házet. Mrtvej. Támhle za mnou je růžová traverza, tak to jsem ještě neviděl teda. Ty červený, jako to by mohly být jako trošku rezavý, to jo. Ale růžová. Žárek, ty taky, aby ti to nebylo líto. Jsi to přežil, jo? Chceš další? A musí stačit. Pojďte kousek nahoru, tak? No, jsi to nechytil. Ten mi natáhne, ano, protože je to na dálku. Tak, facka s rozběhem. Co bych chtěl ještě natáhnout, on už radši umře. A sakra, to tak tady umřu. Já jsem chtěl říct. Tohle kungfistu potřebuji sundat. A tohle, ten už je mrtvý.
ještě kung fistu a pak už je to v pohodě. Kde seš? Tady. Mrtvej. A byl tam jeden, který ho stačilo takhle dorazit. Ježíš, granátník. Pryč. Sakra, on je zastavil ve fatce. Brázy granáty, že jo. Tentokrát si ale ověřím, jestli jsou naváděcí. Neuvěřím. Jak se tady z toho obklíčení dostat? No nevím. Prostě jenom hodit v obranu hledám. A tam jde taky blbě. Televize za 10 litrů. Ne. Ne. Já nevím teda, kolik jsem měl, ale asi jsem měl plnou, když jsem se nedávno připojoval. No tak teď mám jistě plno. Všichni pojďte zleva, hezky. Co ty tamhle nahoře, to snad nepochopil ještě. Ježíš, dva lítači. Dobrý. No. Mrtvej. Uf. Ježíši Maria, nezbláznili jste se trošku. Hele, já vám dám dárek. Jste si ho nikdy nikdo nevyzvedl. Kde jsem? Já se nevidím, no. Je přesně ona, jsem myslel, že jsem vlevo. Co tady, tenhle krám tady překáží, no. Když už jsem konečně udělal čisto, tak je po mně. Já jsem si chtěl sebrat, místo abych využil toho, že jsem na jedné straně, tak si tady sbírám blbosti. Je to. Ne, ještě to není. Já furt chci běhat. Ono to se tady neběhá. To by třeba mohlo pomoct, že se dostanu z toho obklíčení. A je to tady. Vypadá to, že jsou naváděcí na mě. Nebudeš mi masírovat držku. Myslím, že je to bonus a on mi ji fláknul klidně. Vidíš, padáte boss? To je boss. To jsem měl vyřídit, ještě tady toho mám lase. Pojď tu v obranu, no. Tam mám lasuše vyřešený. Nějakou divnou natahovací ruku. Ten nebude jenom takhle jednoduchý. Ten něco bude dělat. Já to tuším. Pojď sem a bojuj jako závěrečný boss. Já to věděl. Máme nějaká raketoplán. Sednul do raketoplánu a odletěl na měsíc asi, jak se mě bál. Uf. Až tady mají ty soustruhy pořád. Ještě se rozběhni. Už to ani neskouší radši. Vidí, že mu to k ničemu nebylo, tak jenom nastavil hlavu. Životnost. Prsten. Z jedné strany. Klidně se rozeběhni, já už se tě nebojím, když běháš takhle přímo proti mně. Sakra, viděl hned, že je to tenhle malý prďola, tak bych mlátil a nestalo by se to. Další soustruhy. Tyhle ty jsou nejhorší snad, nepřátelé, tohleto. Už teď nevidím, bych teď zase dělal čisto. Pořádná životnost, kdyby tady byla, to ne. Ale chleba z něj vypadl. Když jsem se otáčel, jsem ještě dokončoval nějaký kombo, tak se to nestihlo. Ježiš,
Vidím, že na mě vylítla knížka, že na mě vylítla i pěst od nepřítele, to už jsem si nevšiml. Au. No, jak se dostat za tamhle toho vlevo? To... No, ani vyskočit nijak odsaď neuteču prostě. Jenom v obranu můžu hodit. Taky hodím. No, celou dobu držím doprava. No, nedá se to. Já už nemám obranu. Nějaký speciální věci tady dělám, které ani nevím, že jdou. Dvě tlačítka a šikmou dolů dělalo tady ten divný podběrák. A teď to nejde. No, teď ne. Když mám životnost. Ne, jak to mám dělat jinak? Asi umřu. Já nedodělám ani jedno kombo. No, jednou do něj plácnu a z druhé strany mě sejme. Ale teď jste všichni na jedné hromadě. Sakra, já to tušil. Tak on je zabíjí všim, že jde přeze mě. A teď už, když jsou tam na jedné hromadě, tak umřou. Řvá trošku dřív. To by mělo být v pohodě. Teď neřval. Jsem nic neslyšel a běžel. Tak tohle už bylo moc i na mě. Au. Ne, ten zase nejhorší nepřítel. Granátník, ten je v pohodě. No. Neházej mě na tu životnost. No samozřejmě, že mě na ní hodil. Vždycky mlátím do toho prázdného prostoru, zrovna kde je. Nepřítel je nalevo, mlátím nalevo, on uteče a mlátím do vzduchu a je napravo. Naváděcí granáty. Tam to nějak nefungovalo, ale nepotřeboval to, no, mě vyděsil. Už mě to tam dodělalo, teď umřou automaticky, že jo, jednou ho položím na zem a je po něm. No, takže tady zřejmě autorům už došly nápady, takže tady na každém metru pošlou 10 nepřátel. Z celé hry. A hele, už je tady znovu zase ten prďova, teď se změnil v trhače. Zajímavý. Trhač a Raiden v jedno. Jau. Ne, mě praští, já vím. Tak tohle teda... Tohle nevím, jak mám normálně přežít. Ne, k němu ne. Nečekal, co? Že se tomu vyhnu. Ale úplně stejně blbý jako předtím, akorát je trochu vymakanější. No, chtěl sejmout ještě ve vzduchu. Ale... ale rychleji, pohotovej. Když mu vlezu do rány, tak hnedka útočí. Nevidím tě, sakra, pojď sem. Jau. Tak tomuhle už se vyhnout umím. Tomu laseru rovně ještě ne, protože to hází hrozně rychle. Nebudeš nabíjet. Čekaj, já ti potřebuji hodit sem na druhou stranu, abych viděl, jak umřeš. Tak. Úplně stejně. No. Zaboří hlavu do země. A je to. Vyřešeno, ženská zachráněná. Bouchly tam počítače a nic se nerozbilo. To tady stojí jako by nic, vodička. Co to má znamenat? Doufám, že jsme v tom my a ne, že je to nějaká atomovka. Tak nastol jsem mír ve městě.
síla korupce byla umlčená odvážností tří odvážných, kteří zachránili kámošku. A kde jsou takový hrdinové dneska? Takže tam vůbec nebylo nic. Jo, Frank žije svůj sen jako vlastník hotdogárny blízko zábavního parku. Co dělá Chris? Chris používá její sílu, aby se stala šampionem ve wrestlingu. No, přišlo teda, že by byla nějaká namakaná. A Alfred a Judy se šťastně vzali a žijou někde, kde mají rodinu. No, tak to je celý. No, je to taková jednodušší jako zpracováním hra. Jsou tam teda nějaký speciální útoky, který jsem nezjistil, jak se hážou. Protože se mi podařilo je házet, jenom když jsem mačkal obě tlačítka najednou. Neměl jsem životnost, takže to nehodilo tu obranu a dal jsem nějak šikmo někam. Občas jednou jsem někoho přehodil tímhle způsobem a pak jsem dával takovou ohnivou pěsťovku. Ale asi každá postava to má jinak, tak třeba někdo jenom přehazuje a někdo dává pěsťovky. No a jinak je to klasický tři postavy, že jo? Jedna taková průměrná, druhá rychlá a třetí silná a pomalá. A ta silná a pomalá byla asi nejlepší, no. Mě to šlo teda nejlepší. Čekal jsem, že mě budou víc mlátit během toho, co já do nich buším pomalu. A ku podivu ne. A to se mi stávalo u té první postavy, která byla tak jako sice rychlejší, ale stejně mi vždycky natáhl, když jsem mu masíroval ksicht. No ale ten konec mě teda trošku zklamal. Jako za prvý tam byly ty výbuchy, že něco vybouchne, jo. Přehrajou se tam ty výbuchy. A ta věc je furt stejná. V celku. Ty počítače třeba. Vybouchnou počítače a jsou stejný. Furt v celku. Vybouchne ta raketa, ze který jsem se odeslal na zemi zpátky. Taky byla celá. Sice hned zajela za obraz, aby to nebylo poznat. No ale hlavně, že to dohraju, ani tam nejsem já. Jako na nějakém obrázku aspoň jak zachraňuju ženskou. Jenom jsem k ní přišel a hotovo. Tak jsem právě čekal, že když ji zachrání tady ten chlápek, takže bude on s tou ženskou tam. Aspoň na nějakým obrázku. A když to zachráním s někým jiným, tak tam bude zase někdo jiný s ní a nic. Ale je to docela hratelný, akorát jediný problém, který tam vidím, je v tom, že když mě prostě obklíčejí ty nepřátelé z obou stran, tak jsem nezjistil, jak se z toho zbavit jinak, než je hodit v obranu. Protože jako já se z toho nevymlátím. To otáčení doleva doprava, že bych je mlátil na obou stranách, to není zase tak úplně akční, i když to jde. Utíct se nedá. Kdyby to bylo, aspoň tam bylo to běhání, tak bych je mohl nějak oběhnout a sejmout, ale běhat se tam nedá. Takže jedině, a když to nějak zkouším jinak vyřešit, nebo skokem, tak mě sejmou. Jedině hodit v obranu, jsem zjistil jako jediná taktika, jak se z toho dostat. Takže taková průměrná mlátička bych řekl. Pro dva by to bylo určitě mnohem zábavnější, což bývají tyhle ty hry, ale taky těžší. Jo. Bylo vidět, že u těch bosů je jejich životnost vždycky nebo většinou na polovině, nebo tak nějak. A když se to hraje pro dva, tak určitě bude naplno, takže to bude těžší. Ale ty další levely mi přišly, aspoň ty dva, o hodně kratší než ty předtím. A ty předtím mi přišly zase zbytečně dlouhý. Takže on se to tak nějak průměrně srovná. Takže celkem fajn hra. No. Já to teda vypínám. A půjdu losovat hru na příště. Nejdřív ji teda odsaď vymažu ze seznamu. Což máme tady Legionář. Tak potom odstraním, nebo teda odečtu posílení. Tak. A vylosuju platformu, ze který budu hrát příště. No, co pak to bude? Bude to Amiga. Tak to si zase počkáme, než se naplní losovadlo.
Protože... Ale tady se asi nevylosuje žádná pecka. Jelikož jsem tam nacpal všechno možný. Takže větší šance, že se vylosuje něco úplně neznámého, ale o to je to zajímavější. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kamerou odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. Vybrat si platformu, kterou posílíte, a ta se bude častěji losovat, nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A až stránka začne reagovat, tak vylosuju hru na Amigu, kterou budu hrát příště. Já jsem si jeden čas, kdy tenhle ten losovač blbnul, říkal, že už naprogramuju nějaký svůj vlastní, který bude prostě rychleji a okamžitě to vylosuje. Ale pak to zase začalo fungovat, jak jsem si říkal, že tohle je tak hezky animovaný, to bych tak neměl, takže když tak u té Amigy počkám chvíli. Tak co pak to bude? Doufám, že to nebude něco německy zase. Metal Kombat. To bude nějaká parodie na Mortal Kombat, jo? Určitě jo. Protože tam to K. Kdyby to s Mortal Kombatem nemělo nic společného, tak tam bude C. Ale hrál jsem taky na Amize jednu hru a tam... Ale to nebylo proti sobě, nebo bylo? Myslím, že nevím. Tam proti sobě bojovali roboti. Ale tím způsobem, že předtím si člověk nakupoval různý vybavení a vylepšoval a opravoval toho robota. A pak ho poslal do nějakého boje. Já už nevím, jestli ho vůbec ovládal v tom boji. A nebo jestli to bylo vůbec proti sobě. Ale že by to byl Metal Kombat, to se mi asi nezdá úplně. Takže uvidíme, co to bude. Určitě něco, nějaký boj se železnýma věcma.